Já teď představuji našem poslednímu novému hosta, kterým je Kateřina Kubáková, která tady zastupuje velice mladou českou iniciativu, která dostala názvy Na ovoce. A důvod, proč vlastně Katka se způsobem uzavře ten cyklus tohoto večera, který zahájil Pan Kostelecký, vlastně tato samozřejmě zásobitelství, tak iniciativa Na ovoce, podle mého přesvědčení, znovu otevírá otázku vlastně po nějaké ideje společně sdílených statků. Stejně jako voda, vzduch, který dýcháme, je společně sdílený statek i potraviny vlastně plní tyto roli, ačkoliv tak to nikdy není. A právě iniciativa Na ovoce znovu otevírá vlastně ten pohled na potraviny, jako na něco, co bychom měli zjistit. Měli sdílet demokraticky. Dobrý případ je například přístup do lesa, sběrku v lese, to je vlastně také společně sdílený statek, který tady pořád máme. A něco takové na konci, když se napovídá, tak se primárně věnuje ovocným stromům. A ovoci, které měli Česká republika už jenom v středověku, je pěstování ovoce je důležitá součást vlastně živy a souvislávání a tak dále. Tak já bych jim předal slovo a bych představila iniciativu, čím se zabývá, jak funguje. Thank you.
Pavouce, která vznikla v letě loňského roku, a kterou jsme poznavače spustili. Naší základní myšlenkou je mapovat volně přístupné ovocné stromy, keře a bylinky ve veřejném prostoru a ve volné krajině, kterou si můžete zdarma a legálně natrhat. Naším cílem je znovu objevovat místa, která jsou dokumenta a nevyužívaná a nabrat se jim úplným místem. Tím úplným základem je naše interaktivní mapa, do které mohou přispívat všichni registrovaní uživatelé. Předtím, když se registrujete na naše stránky, tak je důležité si nejprve obeznámit s kodexem sběrače, který obsahuje základní pravidla, které byste měli při mapování a příspěvku dodržovat. Což znamená, že pochopitelně neporušujeme žádná vlastnická práva, rostliny neničíme, sbíráme primárně pro vlastní spotřebu, to znamená, že když nám stačíte někdo jiný, tak tam ještě má co natrhat a podobně. Takže takhle ne. Pokud si kliknete na mapu, na místo, tak se vám zobrazí profil lokality, kde by měl být ideálně, což v tomto případě je, nějaký základní popis toho místa. Zároveň jsme přednedávno spustili možnost diskuze, kde lidé mohou upozornit na to, že se na místě něco změnilo, například strom byl pokácen, nebo nezodpovídá kodexu sběrače. V nejhorším případě my teda to místo z mapy odstraníme. Mimo mapování, tak se samozřejmě snažíme o osvětu veřejnosti, přestože jsme teda sdružení amatérské, nemáme mezi sebou nikoho z řad odborníků, nicméně se snažíme publikovat na náš blog témata, které se věnují například zapomenutým ovocným druhům, případně kontaminací ovoce, kolem toho pově řada mýtů, pokud jde například o sběr na ovoce u silnic, oblíbené způsoby zpracování ovoce a podobně. Náš blog nebo prostor na tom blogu tak využívají také instituce, které se problematice ovocných dřevin věnují odborně, mají zde prostor na to ta témata komunikovat. My jsme za to rádi, protože to byl jeden z našich cílů. V průběhu loňského roku jsme zinicioovali několik veřejných procházek. Chtěli jsme představit téma pražských ovocných sadů, o kterých řada obyvatel hlavního města vůbec neví. Vůbec netuší, že si zde mohou natrhat ovoce zadarmo pro vlastní potřebu. Samozřejmě zajímavé je také historie těchto míst, jakýkoliv čase, významu současného člověka a tak dále. Jenom tu představu bych řekla, že v území hlavního města Prahy se vyskytuje na 38 veřejně přístupných ovocných sadů a ovoce z nich je v podstatě nevyužívané, přestože magistrát se o ně velmi pečlivě stará a zasahuje se o to, aby tyto sady přetrvaly do dalších let. Taky jsme se před nedávnem účastnili akce Národního divadla, to už vám možná dneska bylo představeno, zhodná se zachrání jídlo, jsme zde moštovali jablka z pražských ovocných sadů, konkrétně to bylo ze sadu Lisolek, Šárce, Pečina a Vysočina, takže lidé, kteří přišli, tak tam mohli zjít. Takže lidé, kteří přišli, tak mohli ovoce zdarma. Dělat něco? Uh,
Takže můžete tady na akutnat, aby se dovedět něco o těch místech, ze kterých správně se vybrali, což bylo fajn. V průběhu akce se nám stalo to, že nám prošlo ovoce, takže jeden akční člen týmu vyrazil tramvaj číslo 22 na Petřín, naplnil vítal a to se zpátky a můžovalo se dál, což je vlastně jako demonstrace toho, jak velmi jednoduché je dostat se v hlavním městě k dobrému ovoci. Tak protože sezóna všechno možná dozrává, tak v příštím měsíci plánujeme akci společně s německou iniciativou Mundra v největším pražském ovocném sadu, který se nachází ve Vysočanech. Bude se jednat o třídenní sklizňový kemp, který bude přístupně široké veřejnosti samozřejmě. Budou tam přednášky o historii místa, o zapomenutých odrůdách jabloní a hrušní. Budete moci ochutnat tu pestrou variétu ovoce a budeme se vaše vnitra, když přijdete. No a mimo to plánujeme spustit veřejnou sbírku na vývoj mobilní aplikace a taky vám ráda na závěr pustila video. Kamarádů, kteří přišli s nápadem malovat a znát. My jsme na ovoce. Pět kamarádů, kteří přišli s nápadem malovat a znovu objevovat bohaté, ale zapomenuté poklady v podobě volně rostoucích ovocných stromů, keřů a pejle. Naší snahou je společně přispívat k zachování veřejných prostor s ovocnými plody, zakládat nové a dbát na hodnoty, které pro člověka představují. Z vaší dosavadní podpory, které se velmi vážíme, už víme, že naše práce má smysl. Za necelý půl rok se nám krásně rozrostla uživatelská komunita a rozpětla spolupráce hned s několika organizacemi, včetně zahraničních. Zahájili jsme publikační a osvětovou činnost, dostali jsme se do finále grácie a stydní ceny za občanskou aktivitu. A hlavně máme Primavo, kam díky vám denně přibývají desítky značek. Ukázalo se, že vás mapování opravdu baví. Aby bylo ještě zábavnější a jednodušší, vytvoříme pro vás spolu s brněnskými vývojáři moderní aplikaci. Ta umožní mít mapu kdykoliv po ruce, přidávat značky i na místech bez mobilního signálu, rychleji a pohodlněji v intuitivním nativním kabátku. Chceme, aby na ovoce žilo dnevní nocí, aby vám nové obědy nedali spát. Nechte se inspirovat a inspirujte druhé, podobně jako to dělá příroda s námi. Pokušte nás. Jsme na roce. Samozřejmě toto je jakoby pro nás
té mapě. To znamená, že byl není takový bankáč. Ještě tak řekl, jako jsme třeba my, bude opravdu chytit s dětskama na výlet a na trhací jabka, která jsou 100% legální, tak to možná zkudeme. Děkuju za odpověď. Má někdo doplňující dotaz nebo komentář? Tak se... Bude spuštěná kampaň. Že otázka je, kdy bude spuštěná kampaň? Kampaň na aplikaci bude spuštěna, záleží to na všech členech týmu, takže tady bohužel nejsou, ale plánujeme to dokonce náročně spustit. A doufáme, že se nám to bude všichni, protože lidi to chtějí a nevíme, jestli je dost. Ale je to určitě super věc. Já bych možná ještě na marku toho, té aplikace, tak zmínila, že když já odrážím do terénu, tak taky používám aplikaci. Nicméně nejsem člověk, který má internetové připojení k mobilu, takže použiju aplikaci, která funguje i offline. Na to využívám aplikaci Biolog, která funguje jenom prostřednictvím GPS, která mi umožňuje právě rozpočtově takto lokovat. To je i to, co bychom chtěli na našem životu. Já jsem se chtěla zeptat, ty jsi mluvila teďka o tom, že plánujete vytvořit jakousi národní databázi. Mm. Mě zajímalo, jestli máte nějakého partnera, protože to už je zase tak ideální vytvořit funkční, skutečně funkční databáze, nebo jestli to máte na to nějaký projekt, nebo plánujete projekt, nebo to budete vytvářet nějaké samé. Všechno se to děje velmi rychle v čase. Minulý týden jsme se stali spolkem, což je pro nás úspěch. Samozřejmě toto je projekt, který je veliký. Který je opravdu veliký, nicméně opět jakoby i díky tomu, že jsme se dali do spolupráce s německou organizací Mondrál, tak víme, jakou cestou jdou oni. Oni s námi sdílí jejich know-how a to je přesně jakoby věc, kterou teď momentálně řeší. S tím, že na to dostali grant, takže pravděpodobně naše cesta bude velmi podobná. Potřebujeme si to nějakým způsobem zafinancovat, ale ta možnost tady je. Vidíme, jak se k tomu postaví česká veřejnost. Já mám takovou triviální otázku, kde mě zaujalo poslední týden, jak je to s tím ovocem u silnice. Je to teda nějak horší, nebo to nemá na to vůbec vliv? Tak my jsme zatím dělali výzkum jenom, co se týče olova. To je to možná nejlepší to, že olovo už není součástí povolených látek. To znamená, že se neukládá ani do půdy, ani na to ovoce. Nicméně nerozložitelné, takže v půdě zůstává. To znamená, že vaštit salát u cesty asi není úplně ňam. Ale dát si jako od cesty je samozřejmě v pořádku s tím, že si ho asi nechám strčíte do pusy, pravděpodobně si ho odnesete na trošku domů, tak si ho umijete, protože je zaprášené, až potom ho sníte. To ty citlivější stačí volba z kuku a přesně na něm pokupat. Je to opravdu tak. To je vlastně jakoby škoda těch alejí, které se v dnešní době za ten levantem pácí, protože by mohly zůstat. Jsou nejplnou součástí naší krajiny, toho malebné kombinace naší české krajiny. Když se chtěl zeptat, ve vztahu právě řetězců na supermarketu, můžeme pozorovat, že řetězce preferují zahraniční obchody, ale na 3 nebo 4 většinou italského původu, které potom dovážíme, nebo tady pěstujeme. Vypadá to, které by se ztrácely ty tradiční české obchody. Myslíš si, že to je opravdu spotřeba, že už jsme namocaní prostě celý rok ty sama rabotka s tím samým vzorem nebo s tou samou kusí a barvou? Nebo je tam ještě pořád prostě to podobání těch starších obchodů? Určitě je to spotřebitelem, ale nejenom spotřebitelem, je to i těmi supermarkety.
protože paradoxně jablka, která se nám objevují, jestli je tady nějaký doplník, tak ať někdyně doplní, nicméně vím, že jablka, která jsou v regálu supermarketu, tak často jsou nezdravé. To znamená, že člověk si je koupí a v normálním světě by měl pár měsíců počkat, třeba v našem čase by měl počkat, dát si to jako až na Silvestra, tak by bylo super. No to on už neví, že ono to zbaští, ono je prostě zelené, ale vypadá krásně. Spotřebitel v dnešní době se řídí estetickými kritérii, mu stačí, když ten tvar je to vlastně, na co já to zachrání bylo, když ten tvar je z jeho pohledu ideál, nějaký pro obouce. Já jsem se teď v pondělí vrátila z pomologického kurzu a tam jsem měla možnost ochutnat minimálně 20 pokud jablek a hruše. A musím říct, že ten zážitek je neuvěřitelný. Prostě neuvěřitelný. Jak po té chutivé stránce, tak po té tvarové, tak i po té vizuální, protože když se člověk otevře té variety, tak může, že je nekonečná, je krásná. Děkuji, tak ještě jednou. Ještě dotaz? Dotaz, jestli jak by teda vlastně měl vypadat podle vás nějakým způsobem ideální zodpovědný zmapovač? Jestli si má jako vyjít na úřad a zjistit si, jestli ten prostor, který je opravdu veřejný, je to stačí, že ta jablka roste u cesty a jako ten někdo neotrhává a tím bárem teda asi tím nepatří, nebo jaký by měl být ten přístup? Možná taky nejsem paradoxně, i když je zakladatel iniciativy, správně člověk na odpověď, protože se ráda pohybuji všude samozřejmě. Takže mě stačí, určitě záleží vždycky na situaci. Nicméně, když na odpovědu, tak to se dává do rozhodu s městem. To je pro mě jakoby záležitá toho, že jsem na místě, které je pořádku. Že to nikoho neutěžuje, protože ovoce, které by spadlo na zemi, tak se to nezpracuje. To znamená, že toto je jedna z cest. Zeptat se místních, samozřejmě pro ty zodpovědnější, je dobré podívat se do katastru, může kontaktovat osoby, které jsou na tom katastru, tak aby tak to bylo nejdále. In London, there's a problem with people renting houses. They only live there for one year at a time, so lots of people don't use the fruit in their own gardens. So this weekend, me and some friends are harvesting apples and pears from people's gardens, which generally go to waste. Do you think that's something you might incorporate into your project as well? Že v Anglii často se lidé pronajímají dům krátkodobě, třeba jenom na rok, a pak nezbízejí ovoce do zahrady u domu. A my s kamarády teď děláme to, že vlastně to ovoce sklízíme. Mohlo by něco takového být součástí vašeho projektu? Zcela určitě mohlo. Hned na začátku, hned při spuštění mapy na jaře, tak se nám ozvala paní Nejland dokonce. Zanesla na mapu svoji aronii, kterou není schopna sklízet. S tím popisem, který je tady na našich stránkách, s tím popisem, že když tam přijdete, zazvoníte na zvoneček, přivítají vás psi, ale my vám ho tam otevřeme a můžete si to ovoce sklízet. Takže prostor pro majitele, pro vlastníky zahrádek, kteří, nebo pro vlastníky sadů, který je taky celá řada, kteří to ovoce nebude rozpracovat, tak je pro nás tak. Je to pro nás skvělé, protože tím pádem to automaticky padá do kategorie ovoce.